Čaute, ja vás vítam na celoslovenských dní pola a už určite tušíte, kto mal na sebe túto šiltovku a nachádzame sa tu s Michalom Horákom. Ahoj Michal. Števo, čau, ahoj. Zdravím všechny sledující. Co byl záběr na tady tuhle šiltovku 10 Years Bushoplus, tak jak název tohodle teďka téhle značky znamená, tak vlastně Bushoplus, rodinná společnost zabývající se optimalizací kombajnů, vyhodnocování ztrát a podobně, tak slaví v letošním roce 10 let od svého založení, kdy pan Marcel Kring, původem z Německa a že pak se přistěhoval do Kanady, tak založil právě značku Bushoplus, která se prostě optimalizací kombajnů a problematikou kombajnů ve sklizni zabývá už 10 let. Velký výročí. Já vás vítám tady na stánku značky kombajnový sběr.sk, tak si to tady pojďme v rychlosti projít, co tady máme. Tohle je vlastně teďka, že natáčíme ráno, druhý den výstavy. Děkuju na úvod, děkuju všem, kteří se zastavili včera. Nějaké zařízení, nějaké věci se už včera odnesly, zákazníci se nakoupili, takže děkuju vám všem za návštěvu, za to, že jste tady přišli si popovídat, podívat se, co může být třeba zajímavý pro vás a celkově na kus řečit tu předžatevnou atmosférou. První věc, co tady máme, Game Changer kombajnové sklizně, zařízení Bushoplus na vyhodnocování ztrát. Je to jedna z těch vlajkových lodí značky Bushoplus. Funguje to tak, že tady v tomhle je magnetická jednotka. Takhle se to upne, jak to tady mám na tom držáku, pod kombajn, pod šikmej dopravník, pod citovou skříň, pod zadní nápravu, po případě přes takovýhle úhlový magnetový držáky na lištu. Tady se ta jednotka aktivuje. Baterka se zapne, máme tady stav nabití, napětí a podobně. Tady se pak nabíjí to zařízení, když se vybije. Dovnitř tady téhle jednotky se vloží plechová vanička. Tak, plechová vanička. V ten moment je to třeba, představme si, že to je pod tím šikmým dopravníkem kombajnu. Kombajn teďka zakousne do porostu, kombajnér sleduje, co mu ukazuje ztrátoměr, po případě výnosoměr a buď to kombajnér na dálku z kabiny, anebo vedoucí, agronom, kolega prostě na dálku od kombajnu, nemusím běžet vedle kombajnu, snažit se mu tam hodit nějakou vaničku, která může spadnout, převrátí se, nebo to hodí pod kola kombajnu, ten to rozbije, ale na dálku v bezpečné vzdálenosti, to je to, na čem si výrobce Bushoplus dává záležet na té bezpečnosti. Odpálím vaničku, klidně to zvládnu z 30 metrů úplně na pohodu, takhle vanička padne pod kombajn, kombajn to projede, nafouká do toho materiál ze sitové skříně, zvytřá sadel z rotoru a potom to ten člověk vezme, ten obsah vyfouká do kyblíkového ventilátoru, který jsme tady zatím ještě nenachystali a vyfouká, je tam prostě větrák, vyfouká slámu plevy, potom ten ideálně čistý vzorek hodí na váhu digitální Bushoplus, na to vysype, a pak ty hodnoty zadává do aplikace. Aplikace je k dispozici na telefonech Android i iOS, je to v češtině, takže je to snazší pro obsluhy, pro ty lidi, kteří to dělají. Aplikace je intuitivní, krok po kroku nás vlastně vede tím, co je potřeba tam zadat za parametry, aby ta aplikace ve výsledku mohla správně vyhodnotit ty ztráty, na čehož výsledkem pak máme ztráty v procentech vůči výnosu, v kilogramech na hektar, v eurech na hektar, na hodinu práce kombajnu, na sklizený pole a podobně. Pak si ty data můžeme uložit, můžeme si tam dát varianty třeba nastavení kombajnu, to znamená, že jaký jsem měl ztráty při tomhle nastavení kombajnu, jaký mám ztráty při tomhle nastavení kombajnu, mlácení, sítovka, rychlost jízdy a podobné věci. A můžu to pak sdílet, třeba já jako vedoucí bych to poslal tomu kombajnérovi, ten se na to mrkne třeba přes WhatsApp, přes Messenger, SMS-kou, cokoliv a takhle pak vlastně vidí, jaký má ty ztráty. V tom prvním kroku ten kombajnér si upraví citlivost ztrátoměru, aby mu pak vlastně ten ztrátoměr ukazoval ty skutečné hodnoty, to, co tam má vidět. Že teďka ten ztrátoměr mu ukazuje něco a my nevíme vlastně, co to znamená, jestli je to správně a jaká je to vlastně míra ztrát, jestli je to v červeném nebo v zeleném. Takhle si nastavíme nějaký limit, nevím, třeba 1% ztrát v pšenici, v obilí a pak ten kombajnér si upraví tu citlivost na základě toho správného vyhodnocení a ví, že když to je v tom zeleným, tak je do procenta ztrát a když už to vleze třeba do červeného, tak je v tom vyšší úrovni ztrát nad to 1%. Pak součástí ještě toho je Grain Shaker Box, takové zařízení na porovnání poškozených zrn, což je taky velmi důležitý parametr sklizně výmlatu, kdy vlastně, když kombajn má nějaké ztráty, tak není to jenom o těch celých zrničkách, ale je to právě i o těch poškozených zrničkách, což je taky regulérní ztráta. Jediný, co se tomu dá říct, že poškozené zrna jsou neviditelné ztráty v tom smyslu, že když proběhne sklizeň,
pak, že nám zejde withdrawal, tak mnohdy až samozřejmě potom někdo řekne, jo, podle withdrawlu jsme neměli moc velké ztráty, jenomže třeba velká část těch ztrát může být právě ty poškozené zrna, který prakticky, že na zemi za kombajnem nenajdeme a velmi často to dělá velké množství těch ztrát. Pojďme se ještě podívat na další tady věcičky. Novinkou pro sezónu 26 pod značkou Kombajnový sběr SK, po případě v Česku kombajnová sklizeň.cz je zařízení Mini Combine, což je takový jednoduchý pomocník na rychlej, pohodlný ekonomický odběr vzorku, hlavně při měření vlhkosti, kdy normálně bychom šli, že jo, rukou to drolili, ty klasy, nebo bychom vzali kombajn, šli tam nějak zakusovat do toho porostu, což samozřejmě je neekonomický, trvá to dlouho času a samozřejmě to potřebuje hodně nafty. Takhle si nasadíme nádobku, litrová nádobka, máme tady v tom balení, v tom kupříku 2 nádobky, mlátící koše podle toho, co bereme za plodinu, řepka, soja, hrách, další plodiny, klasika obiloviny, pšenice, ječmen, oves, žito a podobně. Tady si dáme baterku, tady aktivujeme to zařízení, tady máme nastavené otáčky, podle plodiny, jakýma otáčkama se to bude točit. A tady je vlastně takový vyčesávač, takový kartáč, kterým vlastně takhle to nabereme do ten klas a takhle vlastně taháme nahoru a tady se nám bere ten vzorek a tudy se vyfokávají plevy a pak takhle si prostě naberu ten vzorek a můžu si rychle změřit tu vlhkost plodiny. Takže přizpůsobení se jakýmkoliv plodinám podle těch košů, ty se potom mění tudy a vlastně ten kartáč dělá toto. Takže toto je taká novinka pre tento rok. To je novinka, pro tenhle rok. Takže máme tady toto, super věc, jednoduchá, už tady bylo pár zemědělců, kteří si to zakoupili, takže prostě pomocník na rychlej, pohodlný odběr vzorku, úsporu času a samozřejmě nafty, ty ekonomiky, když bychom to dělali kombajnem. Pak docela oblíbený, nebo začínají být takový oblíbený ty modulární koše. Tady je třeba pro kombajny John Deere STS a S. Nově jsou modulární koše, nebo respektive inovovaný koše pro John Deere X9. Tady máme New Holland CR 22 palců, tam je ještě Case IH Axial Flow a můžou být nově i koše pro kombajny Ideal, to znamená Fendt Ideal nebo Massey Ferguson Ideal. Ty modulární koše jsou super v tom, že do kombajnu se montuje rám, který už tam zůstane natvrdo, respektive natrvalo a jediný, co pak vlastně kombajner dělá, když potřebuje změnit koše, třeba dělá obilí, řepku, kukuřici a podobné plodiny a potřebuje prostě často měnit ty koše. Víme, že na mnohých kombajnech je to složitá, náročná práce, tak tady tenhle rám tam v kombajnu zůstane na pořád, na ten se skalibruje mezera mezi rotorem a košem a pak jenom kombajnér vezme ten typ koše, který potřebuje na tu plodinu nebo na ty podmínky, takhle nasadí koše na tady tyhle 2 trny, zvedne, tady zajistím šroubama a mám to nachystaný. Přestavba celého kombajnu 15-20 minut, když nikam nespěchám a mám to hotový. Plus samozřejmě, jak říkám, a navíc je tady special design těch mlátících košů. Ti kluci, co ty axiální kombajny mají, tak vědí, jak vypadá ten mlátící koš tovární. Tady vidíme prostě speciální design, který zvyšuje intenzitu výmlatu v té mlátící části rotoru, čímž je zvýšená průchodnost kombajnu, nižší spotřeba pochopitelně, lepší čistota toho výmlatu, toho vzorku a nižší ztráty na rotorech. Takové jsou zkušenosti českých, slovenských zemědělců. Tam ještě máme Duckfoot, nástavce na přihaněč, který zlepšují tok hmoty v liště, snižují ztráty na liště, což je kapitola sama o sobě. Tím, že vlastně přihaněč pracuje šetrněji, tak není potřeba ho tak agresivně točit v tom, což je prostě zbytečný, že jo, ale chápu, že prostě někdy to jako nejde tím klasickým způsobem, tak tam prostě jsme zvyklí jakože drtit a moc točit. Ten přiháněč zase můžeme ho dát vejš, může do toho porostu zasahovat jenom tady tahle, řekněme, ta kachní tlapka, jak se tomu občas říká, a snížit ten úhel, nebo zlepšit ten úhel, aby nebyl takhle agresivní, ale spíš takový šetrnej a lehce, aby to prostě pokládal na ten pás, když je to nějaká flexilišta nebo počnek. Super věc je, že to je taky jednoduše sundatelný, semka strčím plochý šroubovák, odsvaknu tu objímku, sundám to, když mi to z nějakého důvodu nevyhovuje. Já jsem toho zastánce, že lišta je samozřejmě velmi důležitá,
schováme se pod stán, Štefko. Tak. Lišta je velmi důležitá, protože představme si to tak, že kombajn má to jeho útrobí, mlácení, separace, čištění a podobně, má potenciál 100% prostě nějakého výkonu. A pokud ta lišta, která vlastně pobírá ten materiál a posílá to dovnitř kombajnu, pracuje jenom ze 70%, tak i ten zbytek toho kombajnu prostě pracuje na 70% a je úplně jedno, jak má velký bubny, rotory a potenciál výmlatu, ale základem je prostě ta lišta, aby to tam posílala plynule, rovnoměrně a samozřejmě tak, aby ten kombajn byl ideálně zahlcený, protože když to do toho kombajnu chodí nárazově, chvilku nebo hodně materiálu, málo materiálu, víme, jak to prostě občas bývá, tak to samozřejmě nepřispívá té ideální práci, takže prostě tady tyhle nástavce zlepšují ten tok hmoty, je to plynulejší, rovnoměrnější a funguje to v plodinách, řepka, obiloviny, soja je to oblíbený, mák a podobně, celkově na ty nižší ztráty a zlepšení průchodnosti kombajnem. A slovenských poľnohospodárov, ktorý tvoj produkt najviac zaujímal? Hele, určitě zařízení Bušoplast na vyhodnocování ztrát. To je jako nejvíc, co tady je. Docela je to, řekl bych, není to tak, že by třeba v Česku si to zemědělci kupovali víc než tady. Řekl bych, že to je téměř vyrovnaný. Jo, po trošičku víc v Česku, ale je tady spoustu lidí, kteří to skutečně zajímá, kteří nad tím přemýšlí a dívají se na tu sklizeň jinak. Že jo? Není to o tom, že ho projede kombajn, že jo, půjdeme se podívat, napočítáme tam pár zrníček, řekneme si asi dobrý, ale tím, že jo, ten zemědělec celou sezónu dře na tom poli, vypěstuje tam tu úrodu, dá tam do toho svůj čas, energii, úsilí, peníze a pak přijde ta sklizeň, což je ten moment toho zhodnocení celé té celoroční práce, tak je prostě potřeba tu sklizeň udělat co nejlíp to jde a pokud nemám ty ztráty pod kontrolou, nemám pod kontrolou vlastně to, co jsem, vlastně pokud to neřeším nějakým jako profesionálním způsobem, tak v podstatě celou tu snahu zmačkám jako papír, hodím to do koše a řeknu posekat, je mě to jedno. Takhle prostě mám ztráty pod kontrolou a díky tomu můžu ten kombajn dobře nastavit, abych z toho pole prostě sklidil co nejvíc. Takže predovšetkým nie je to nejaká veľká investícia na začiatok, keď koľko peňazí to vlastne počas tej len jednej žatvy priniesie naspäť. Jasně, přesně tak. Hele, jakože nejmenší uživatel, co tady je, tak má nějakých 200 hektarů a za tu první žatvu to měl zaplacený. Jo, fakt jako tady nebyl zákazník, který by se mě ozval a řekl, hele Michale, jako je to hezký, ale prostě nám se to nevyplatilo. Nejpozději tu první žatvu to mají všichni zaplacený a je to o tom, že to samozřejmě nekupuju na jednu žatvu, ale kupuju to, já nevím, na 10, 15, kdo ví kolik let prostě dopředu, jo. Takže ono se to rozpustí v těch letech a jak říkám, ty zkušenosti jsou takové, že ty ztráty jako míváme poměrně vysoký a tím, že vlastně doteďka nebylo žádné zařízení nebo někdo, kdo by se tím jako pořádně zabýval, tak tohle fakt jako otevře oči těm lidem a teďka vidím, že mám prostě normálně jsem měl ztráty jako hodně vysoký a díky tomuhle já je můžu optimalizovat, snížit a pak to mám jako takhle rychle zaplacené. Aj máme nejaké reálne štatistiky z tých modulárnych košov, keď sa tam za klasické vymenili, alebo nejaké testy ste robili? Hele, jo, děláme nějaký testy, nějaké porovnávání, třeba letos bude takový porovnávání tady hlavně na Slovensku, kombajnu New Holland CR, kdy pojedou na poli dva stejný CRK kombajny, stejný lišty, McDony, stejný záběr a jeden bude mít ty tovární koše, druhý kombajn bude mít tady tyhle mlátící modulární koše, budou to kluci z Harvest Brothers na jejich CRku a takže na tom poli, v těch různých plodinách, řepka, obiloviny a další speciálky, co kluci budou právě na službě tady sklízet, tak budeme porovnávat, jak ty kombajny budou prostě rozdílný. První tak že je to snadná výměna košů pro toho, kdo fakt jako chce potenciál toho kombajnu přizpůsobit těm jako podmínkám, tak si může ty koše přeskládat, je tam široká varianta těch košů, speciály na travičky, na řepku, na ječmen, na kukuřici, soju a všechno, takže jde ten kombajn těma košema fakt jako přizpůsobit tomu, takže můžu mít, já nevím, modulární konstrukci, jak tomu třeba, nevím, 7-10 typů košů takže mám jako tu širokou variantu, plus teda máme jako potvrzený, že to přispívá zvýšení té průchodnosti, zlepšení výkonu, snížení spotřeby, nižší zátěž na motoru, nižší ztráty celkově, co jsme jako vyhodnocovali a samozřejmě čistší vzorek, protože jak to jde hnedka na té cílem je na té mlátící části rotoru to dostat co nejvíc už na tu sítovku, rychle projít čištění, sítovka do zásobníku a v momentě, kdy to tahám až do té separace, anebo ten výmlad není takovej,
tak prostě zatěžuju příliš tu sítovou skříň, kde pak můžou vznikat nějaké ztráty, může ten vzorek být špinavší a podobně, takže takhle fakt ta intenzita je tam jako cítit. A samozřejmě můžu tady procenticky mluvit o tom, kolik procent kde a jak, ale to samozřejmě závisí na podmínkách, to jako víme, to tak je, takže prostě podle toho, kdo jak je zvyklý jezdit s kombajnem, jaký jsou podmínky, jestli je to zelený, suchý a podobně, takže, ale ten přínos je v té zvýšené intenzitě, snaží vyměně těch košů a přizpůsobení se kombajnu těm daným podmínkám, což jde. Dobre, super, ďakujeme ti za túto prezentáciu na Slovensku. Ďakujeme, Super, paráda. čaute. Ahoj.